Do první sekundy po počátku vesmíru se sformovala veškerá hmota v podobě neutronů, protonů, elektronů a vzniklo i téměř stejné množství částic antihmoty. V následujících minutách panovaly v celém vesmíru podmínky jako v jádru hvězdy. Slučovaly se protony a neutrony a vznikaly tak první jádra hélia, něco málo lítia a zbytek byly nejlehčí jádra vodíku spolu s jeho izotopy. Vesmír se rozpínal a postupně chládl, Což znamená, že následující 400 tisíc let bylo v celém vesmíru podobně jako ve vnějších vrstvách slunce. Převažující hmota anilovala s antihmotou a zůstalo jen nepatrné procento, které máme dnes. Z tohoto zbytku jsou tvořeny všechny galaxie se svými hvězdami, planetami, námi i veverkami. Nyní vesmír ochladl natolik, že přešel z plazmatického stavu na ten dnešní, průhledný. Jinak řečeno splašené elektrony se usadily kolem jader a vytvořili tak elektricky neutrální atomy. Utváří se galaxie. Po stovkách milionů let začalo být místy opět pořádné horko, až nakonec se zažehla termojaderná fúze. Záře prvních hvězd ukončila kosmickou dobu temna. Ve hvězdách probíhá permanentní souboj mezi gravitací, která se snaží hvězdu smrštit, a silou, která vzniká při slučování jader. Ta se naopak snaží hvězdu rozepnout. První hvězdy, které mohly být stokrát masivnější než naše Slunce, Byly schopny tvořit i těžší prvky než jen helium. Ale daní za to je jejich velmi krátká životnost pouhých pár milionů let. Když hvězda spotřebuje veškeré své palivo, gravitace začíná v souboji vítězit. Rostoucí tlak a teplota umožňuje slučovat čím dál těžší prvky, až nakonec dochází k smrti hvězdy. K hypernově jeden z nejmasivnějších výbuchů, kterým se náš vesmír dokáže předvést. V těchto nejextrémnějších stavech vznikají ty nejtěžší prvky, jako je urán nebo zlato. Z druhou generací hvězd byl vesmír na prvky výrazně rozmanitější. Naše slunce může být už i z třetí generace, kdy začalo život teprve před necelými pěti miliardami let. Se sluncem se začala formovat naše sluneční soustava. Všechny atomy, z kterých vznikly planety, komety, my i veverky, vznikly v jádrech umírajících hvězd. Jsme tedy potomky hvězd, Chcete-li to říct poeticky? Nebo můžete říct, že jsme jaderný odpad, to je technicky taky správně. Z obou plyne mě sympatická filozofie, že není žádné my a vesmír. My sami jsme vesmír. Jen jsme po nepředstavitelně dlouhé době vznikli do podoby vesmíru, který je schopen poznávat sám sebe. A v tomto snadno přehlednutelné místečku začíná náš příběh. Zde se vyvinula naše mysl pro potřeby všedního světa. Z toho důvodu je ohromná rozlehlost vesmíru a jeho trvání pro lidskou mysl neuchopitelné. Neuchopitelné jsou i mikroskopické rozměry na úrovni atomů. Rozměry a stavba atomů je tak zvláštní, že používáme tyto modely, o kterých se už na začátku 20. století vědělo, že jsou úplně blbě. Jenže lepší alespoň nějaká představa než žádná. A s tímhle motem půjdeme do zbytku videa. Jak tedy vypadá atom? Vezměme si nejjednodušší vodík. Jeho jádrem je jeden proton. Proton zodpovídá za téměř veškerou váhu atomu vodíku. Přitom paradoxně zabírá jen nepatrný zlomek jeho objemu. Model v měřitku by mohl vypadat tak, že průměr protonu by představovala špendlíková hlavička zapíchlá uprostřed fotbalového hřiště. V tom případě by elektron kroužil ve vzdálenosti fotbalové branky. Atomy jsou tedy tvořeny převážně prázdným prostorem. Takže i vše, co se nám zdá neproniknutelné od veverek po skály, je tvořené převážně prázdným prostorem. Kdybyste veškerou svou hmotu stlačili, by mezi jádry nebyl žádný prostor, nebyli byste o moc větší než zrnko písku. Ale tohle zrnko by pořád mělo vaši hmotnost. Veškerou vaši váhu tvoří protony a neutrony, teda téměř. S tělesnou váhou 75 kg je ve vás ještě dobrých 22 g elektronů. No dobrá, a jak je teda velký atom? Nepředstavitelně, ale můžeme to zkusit. Kdybychom do středu fotbalového hřiště dali kostku cukru, kterou nafoukneme na velikost fotbalového hřiště, tak uprostřed bude červená krvinka o velikosti kostky cukru. Kdybychom i tu nafoukli na velikost fotbalového hřiště, tak uprostřed bude atom o velikosti kostky cukru. Že vám to pořád přijde jako těžce mlhavá představa? Ano, to je přesně ten správný pocit. K čemu je dobré vědět, jak jsou atomy malé? Z jejich velikosti plyne i jejich obrovské množství, Právě jste vydechli více atomů, než je hvězd v celém vesmíru. Příměr úplně k ničemu, že? A to je jeden z důvodů. Zkoušíme si limity naší představivosti. A to je teprve jen hranice týkající se rozměrů a množství. Co třeba jít za hranice logiky našeho světa? V minulém díle jsem se vyhnul jednomu zásadnímu problému, který Rutherfordův model atomu měl. A to je samotné kroužení elektronů. Když pod vodou pohybujete rukou, vytvoříte vlnu, vaše energie, kterou vydáváte při pohybu, se mění na pohyb vodní vlny. Obdobné to má pohybující se elektron. Ten by měl kvůli elektrickému náboji vytvářet elektromagnetickou vlnu. Pro její vytvoření by však elektron spotřeboval svou pohybovou energii a tím se spirálovitě blížil k jádru, dokud by do ní nespadl. No a protože tu pořád sedíme, tak je to nejlepší důkaz, že jsou jádra stabilní a tedy k tomuhle nedochází. Rutherfordův planetární model je totiž založený na klasické fyzice. To je fyzika popisující náš svět, od padajících jablek až k pohybu galaxií. To nedalo Nils Bohrovi. Ten přišel s velmi troufalým řešením. Co když je klasická fyzika našeho světa na rozměrech atomů nedostatečná? Co když se elektrony ve skutečnosti mohou pohybovat jen po určitých energetických hladinách, kde žádné elektromagnetické vlny nevyzařují a mezi vrstvami se mohou pohybovat jedině v přesně daných energetických skocích, neboli kvantech energie. Nespojitý pohyb elektronů, kdy prostě zmizí a objeví se na jiném místě, je proti veškerým zákonnictvostem našeho světa. Sám Bohr se k tomu vyjádřil takto. Pokud se vám to zdá jasné, tak jste se nad tím dostatečně nezamysleli. Bohr tak stál za zroden kvantové fyziky. Úplně nového způsobu, jak pohlížet na mikrosvět. Jeho model atomu je pro elektrotechniku téměř dostačující. Přitom to byl jen začátek absurdit, které jsou v kvantovém světě běžné. Tento svět je pro lidskou představivost tak neintuitivní, nepochopitelný, nepředstavitelný, že měl spoustu odpůrců. Jedním z největších oponentů kvantové mechaniky byl Albert Einstein. Ten snad až do své smrti sebejistě prudil Bohra, že to má určitě blbě. Přitom dnes pracujeme i na praktických aplikacích, jako jsou například kvantové počítače nebo radary. Jeden z nejvýznamnějších vědců 20. století Richard Feynman řekl, že pokud si myslíte, že rozumíte kvantové mechanice, tak nerozumíte kvantové mechanice. Takže je úplně v pořádku, že pro nás obyčejné smrtelníky je to cosi zcela imaginárního. I dnes se tímto světem zabývají ty nejzdatnější mozky. Plus většina ezoteriků Zatím jsme si řekli, jak se hmota po velkém třesku formovala, jak dlouho tu je, jak nepatrné jsou její základní stavební bloky, jejíž chování se vymyká běžným zákonům fyziky. No a kolik téhle hmoty teda ve vesmíru je? 4%. To čemu přikládáme největší hodnotu? K tomu, čemu se váže naše poznání vesmíru, je jen jeho malinkatou součástí. Co je tedy ten zbytek? V tom je ten problém. My nevíme, co to je. Tak jak o tom sakra můžeme vědět? Astronomové pozorovali otáčení galaxií, které se zdánlivě vymykalo našim zákonům fyziky. Když totiž pozorujete například naši sluneční soustavu, tak čím blíže jste u slunce, tím rychleji kolem něj planety krouží. Kvůli tomu rok na Merkuru trvá 88 dní, na Zemi 365 dní, na Jupiteru téměř 12 let. A nejvzdálenější planeta sluneční soustavy Neptun oběhne slunce jednou za 165 let. A pro galaxie platí úplně stejné zákony. Jenže astronomové pozorovali něco jiného. Střed i vzdálená ramena galaxií se pohybovaly stejně rychle. Jediné vysvětlení se nabízí, že kolem celé galaxie chybí pořádný pytel hmoty. Jenže my tuhle hmotu neumíme nijak detekovat. Čistě kvůli její tajemnosti jsme ji nazvali temná hmota. Jenže tohle ještě není všechno. Temná hmota totiž tvoří jen 23% vesmíru přesnějšími měřícími přístroji se narazilo na velice zvláštní chování vzdálených galaxií. To, že se vesmír rozpíná, se už pár desítek let ví. Jeden z možných modelů rozpínání připomínal ho jablka. Když vyhodíte jablko, letí nahoru a postupně zpomaluje, až se v určitém modě zastaví a začne se vracet. V případě vesmíru se obdobně čekalo, že se bude rozpínání zpomalovat, nakonec se zastaví úplně a vesmír se začne smršťovat. Jenže tady se bavíme o řádech desítek miliard let Změřit zrychlování nebo zpomalování něčeho tak enormního, jako je sám vesmír, za kratěočky lidský život, je dosti obtížné. Ale přece jen se to v roce 1998 povedlo. Jenže výsledky byly zarážející. Dále by se vyložit, jako byste jablko sice vyhodili do vzduchu, ale ono začalo zrychlovat. Kde to jablko energii získává? Nemáme sebe menší tušení. Proto jsme tuto energii, která zrychluje rozpínání vesmíru, nazvali temnou energií. Ale zpět, ale ničí říše divů. Nám bude fantazii zatěžovat říše, kterou si představoval Michael Faraday. Tento svět je jen nad naše smysly, protože nevnímáme elektromagnetické pole jako ryby, ptáci a prýstatky krávy. I když ono to tak úplně není pravda, dá se říct, že smysl, který považujeme za ten nejdůležitější, je právě schopnost vnímat elektromagnetické vlny o určité frekvenci. Jak široký je rozsah v elektromagnetickém spektru přírody? No, ani jsem se ho tam nesnažil zakreslit, jak zanedbatelná část to je. Proto si i s plně otevřenými oči troufnu říct, že elektromagnetismus je další z mnoha říší, která je nám skryta. Jak se cítíte? Cílem dnešního videa není dokázat, jak jsme omezení světem, ve kterém jsme vznikli. Nápak no chci říct, jak je úžasné, že jsme navzdory těmto překážkám byli schopni poznat vesmír, jehož jsme součástí. Otázkou je, jak jsme to dokázali. Moudří lidé si připustili, že naše smysly ani mysl není zdaleka dokonalá. Nemusíme si to vyčítat, je to naší přirozeností. Právě proto vznikly nástroje, které jsou schopny nad tímto vyzrát. Nebavím se o vynálezech, ale o metodikách, jak k poznávání přistupovat. Pozorovat a popisovat skutečnosti. Vytvářet hypotézy. Předvídat, co by z těchto předpokladů mohlo plynout a podrobovat navržené teorie experimenty. Žádná otázka není svatá. Žádná autorita není neomilná. I ti největší géniové se pletli a dali přednost svému egu před důkazy. Proto mějme na paměti, že ten, kdo nám dokáže nejlépe skrývat skutečnost, jsme my sami.